Musíme to opět nějak. Ne, ne, ne! Sera 12 na primary, status to je 1080. Hey baby, I wanna feel so high. Hej, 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 stůj. No jasně, čau. Pojď sem, zastav, ne, zastav. Jo, do piče, ne, prosím, teď ne, teď ne, teď ne, ne, prosím, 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 mě umírá přítelkyně, kurva, vole, nechte mě bej, do piče, ne, jo, nebí na mě, nastupuju. Ne na ten bicykel, sedni si. Ty jsi, kurva, ne. Dobrý. Morg. 57 těžké 250 kolegu. Prožíme za Eclipse. No tak to mám v píči, tyhle NPCčka vyjebaný, vole. Opačeme východ. Tak běžte. Jdu. SHP pracky. Nahoru. Ty kokot. Stůj, tejtr. Já jsem nechtěl stát po druhé. Zadal? Kdo? Ale fakt to neberte osobně, chlapi, jo? No jakoby tam jsem tak jako jen tak. A no, kurva, co pak se nám tady děje, veli? Vole, co je tady? Co pak je tady, chalankové, ručičky hezky. Řekně chalani, vole, to jste se nebral úplně dobré, vole. To jsme si vybrali velmi dobré, kurva. Dobré. Dobré, jo. Tak, hezky pěkně. Kolik vás tady je? Kdo by tady ještě ve vnitři? No nikdo. Nikdy jenom vy čtyři? No, kecáme. Dobrá, kry mě, vole, já si hezky prohledám všetky. No tak... No tak to ne asi. Viktor 10, osobu, kterou jsme tasli, tak nasedla na motorku a pokračuje. Aktuálně jede Forum Drive. Pa-pa-pa-rap. Vítaj na kanálu. Ne, že by nás chytli nebo tak, ale nedařilo se prostě. A já jsem se na to vysral. Tak pojď ty svině. Dávaj ruce, jore. Ty už dáš. Ne. Dobrý no, tak můžu do nemocnice, vole. To je pičo, vole, fakt paráda. Dobré, pojď na to, vystupuj, šup. Dělej. Dám čeno, vole. Ty jsi demen, co děláš? Ty jsi úplnej kokot. To je kokot úplnej demen, ty pičo. Pojď von, vole. Počkej, musím držet kufr. Dělej, pičo. Dělej. No ty píčo. Kurva, pojď střílej po mým autáku. Aby já se bojím, kurva, já se bojím. Ty vole. Zůstávám kropky, vole, no. Jeba. GG. Prdeli tohle, vole. Tak se připoutejte a modlete se. Čet nebudu se dívat do chatu, abych nenabourala. Typicky. Kam jede? Ne, já to ztrácím. Ty v životě, chápeš to? Ty vole. Dobré, tak jo. No tak pojď. Wow. Bohužel, vole, piče. Sorry, kokotí. Fakt jsem nechtěl. Nechtěl jsem to, kurva, ale nemůžeme jináč, vole. Sorry. Jako, my jsme v piči. Charlie 23. 51 na stav 2.
Denkon 51 na koukoliv ze stafu. Co to má jako bejt? Staf 11. Co to? Můžete, jste v pořádku, kolega? Co to? Jo. Madam, potřebujeme se? Kolega usnul, nebo? Já ne. My to máme ještě letňáky, já se umlouvám, jo. Místo, kde se ztrácí lidi, downtown. Místo, kde žijou jen sýkři, downtown. Místo, kde najdeš jen zlo, Jamestown Street, El Rancho.